Dobrý den. Dělal jsem živě na streamu koncept toho, že mě chat vytahoval ze studny. Všechno, co vidíte v tomhle videu, bylo uděláno živě. Chat by mohl házet věci do té studny nebo mě umlčovat. Na tenhle video je minimální edit. Pokud se jiný nechce připojit, tak se stavte na můj Twitch. Máte ho v popisku. Užijte si video. Ale ne, čede. Já jsem spadl do studny. Můžete mi prosím vytáhnout? Jakože to není... Klules. Konečně klid. Jako, hele, ale, čede, já potřebuji vytáhnout. Ale, to bylo dosávat svůj flash? To je jako tady mě budete jenom šikanovat, to je jako, vy jste mě do té studny hodili a nevytáhnete mezi ní, nebo jako co? Čede, ale jak by mě kurva zajímalo, jak to děláte? Jak mi můžete fucking zalepit? Můžeš přestat? Vykoren. To budu potřebovat, vole. Vykoren jako budu actually potřebovat. To je Adderall? To je Adderall, ne, to je Vykoren. Au. Bageta, let's go, bageta. Krover, jo! Hej, vez na ten Vine Boom to? Co se rozpůlej? Čele, takhle se dělá engagement na Twitchi, vole. Jak zneužít 4 hodiny programování XD? 4 hodiny, to za 4 hodiny. Můžete vytáhnout jako ven, třeba, aby to trvalo nastavit. A jako... Čere! Vy jste mi hodil lano. Můžete mi konečně vytáhnout. Čere, vy mě nemůžete dát dolů, vole, já už jsem dole. Nemůžete mě narvat do země. Jo, takže, jako tady budu navždy, jo? Chcete říct. To mi jako fakt chcete říct, že to jako budu furt, jo? Takhle. To jako má být? Je. Jak jako je? Už jsem se posunul trošičku. Yes, I'm going up. I am ascending, Čeren. Jsem zachráněn. No tak v půlce, to je dobrý. To je jako taky progres, říkám, že ne, jako, že ne. Já myslím, že máme problém. Tam je voda. Čere, se tady utopím tak, s takovou za chvíli. Ano, jak jako ano? Ne. Přestaň mě dát dolů. Jakože musíte se trošku víc snažit. Co za to? Co za to? A dostaneš Pokémon kartičky. Ne, čere, nechci do té vody. Tady je studená. Voda stoupá. Já nemám na gift sub, bohužel, sorry, nedokážu tě momentálně uplatit. Peníze s Paypalem přijde až 9. Tahajte mě víc. Ještě do toho, boys. Už jsem skoro nahoře, boys. Už skoro vycházím. Už za vkubesek bude vidět moje hlavička. Já nemám peníze na gifted. Ale dejte se rychleji, ta voda furt stoupá. Co? Ne, žádné utopíme ho. Ne. Hele, dám ti ten gifted až 9. až mi přijde svoje peníze, OK? Ruku na to. Hej, to není prdel. Už. Ne, já nechci dolů. Já všem vám dám gifted, vole. No super, hej, už mě zase trošku zima, jako. Dávám morální podpora, to jsem potřeboval. To vykoden, jako celkem. Bora ti 2 nebudu. Hej, fuj, Jesus Christ. Jo, dobrý, nice, čede nahoru, pěkně steady. Už jako, bylo by fajn, kdybych tam jako byl, jako, bylo by to nice, epický. Ne, hele, papírek. Ne, dolů. Nahoru, čede, vy to nerozumíte, ne dolů, nahoru, figurku. Dobře, ale jakou? Fucking tady uplácí, ale... For fucking hell, man. Dobrý, boys. Dobrý, boys. Už jdu vidět trošku, už jsem skoro venku. Už jde vidět jenom spodek, už jsem prakticky safe. Teď vypadám jak jste bro zaseklej, vole, ve studně. Konečně se můžeme pobavit, pane Bonde. No, teď vypadá, že ta studna už je jako celá prakticky zaplavená, no. Jak se máte čet? No, hoď mi tu silu na tu hlavu, dobrý, vole, au. Jak funguje flashový pod vodou? Gnomer. Hodil po mě gnomera, další gnomer. Hej, ta bageta ale bude soky, když je tak hodíte. Čeré, ale mě to je celkem zima furt jako v té vodě. Jako rád bych byl ven z té studny, já jsem jako furt technicky z té studně. Sak. Ne, ty Francouzi vám zabili za tu bagetu. Skill issue. Tam byla nešla vidět. Au, vykonen. Ten vykonen s tím hausem byl perfektní. Já už nemám na házení věci hlasitě plačící obličej. Hlasitý plačící obličej. Ne, flashback. OMG. Která mě zima, můžu na hypertermii tady. Právě jsem začal hlasitě plačící éru. Je to Lupas. Je to Lupans.
G-Globus s vyobrazením Ameriky. Já už jako... dokážu tady dostat ruce a vyhrávat se sám. Vytáhni se sám. Už se vytáhnu sám. Počkej, vole. Já už mi vidím moje oči. Máš ruce, vole. No, mám ruce, no. Už to tahám, počkej. No, díky. Ne, počkej. Ne, a tam je voda, já se utopím. Počkej, to nesmíš takhle. Ne, počkej, ne, to ne. Get me out, dobrý. Přeprali jsme ho. Tak, vole, a jsem venku. Díky moc, ano, jsem určitě venku, protože... Děkujeme muž s tmavou barvou. Protože... this. Máte první ending ze 3, nebo ze 4 teda. Proč je ten house furt? House. Proč tam je house? Proč na mě kouká?